času a energie se vyvine na to, aby nevěsta našla ty správný svatební šaty, aby to u každý dopadlo stejně. Budou bílí. Ale víme, že kluka je z Rosy. A myslím, že tam není vůbec žádná střední škola. Teda trošku tu jeho celou historku zhazuje. Tak. Tak jsem mimo děk zcela proti své vůli hodně kriminálních pořadů za život viděl. Její nejoblíbenější je vraždy v Midsummeru, což se odehrává v nějakém okrese Midsummer a je vzhledem k tomu počtu dílů. Je zázrak, tam ještě někdo vůbec žije. Tak jak jste si asi mohli všimnout, tak já jsem tu stál. Ale to je v pohodě. Ne, to je fakt v pohodě, já to vím. Já už držím dietu, teď to bude asi 8 let. Vyřaďte z této skupiny slovo, které tam nepatří. A teď tam bro. Sex appeal, charisma, alfa samec, ovčáček. Jsou prostě sporty, které mě přijdou úplně marný. Třeba čtyřko. Jo. Co kurňa dělají tu dva chlapky uprostřed?